Květen 1941. Gestapo zatýká podplukovníka Josefa Mašína, člena českého odboje. Mučí ho a rok se z něj snaží vytlout jména jeho spolupracovníků. Mašín se nedá a při jednom výslechu složí gestapáka k zemi. Po roce týrání je zastřelen popravčí četou. Zanechal po sobě dva syny, Ctirada a Josefa. Za tátu, za mámu v base, bratři se začali mstít. Ve věku 13 let v odboji být. 3 roky po válce bolševik lidem za svobodu vzal. Zas mají strach, neví, co bude dál. Bojovat se zlem a jeho sluhy odvahu mít. S cizími domácím zlým nepřítelem se být. Za národ svobodu položit život a nemít strach. Ten, kdo zabije vraha, tak není vrah. Vlastenců popravy, teror a lágry a fokovy chní. Zas je čas boje, čas braň do ruky vzít. Ctirad a Josef a Milan Paumer si zvolili boj. Zničit ten režim, zničit ten stroj. Bojovat se zlem a jeho sluhy odvahu mít. S cizími domácím zlým nepřítelem se být. Za národ svobodu položit život a nemít strach. Tak kdo zabije vraha, tak není vrah. Janata, Zbyněk a Václav Švéda se přidali hned. Na válku stačí někdy hrdinů 5. Čas prvních akcí zatčení Ctirad se vězněným stal. Ostatní kamarádi bojují dál. Bojovat se zlem a jeho sluhy odvahu mít. S cizími domácím zlým nepřítelem se být. Za národ svobodu položit život a nemít strach. Ten, kdo zabije vraha, tak není vrah. Nadějí v srdcích, že tanky západní přijedou sem, že vrátí svobodu pro naši zem. Hranici Německo východní přejít na západ se dát, vojáky armád se západních stát. Bojovat se zlem a jeho sluhy odvahu mít. S cizími domácím zlým nepřítelem se být. Za národ svobodu položit život a nemít strach. Ten, kdo zabije vraha, tak není vrah. 5 Čechů spěchá a v zádech 1000 nepřátel mají. Armádu rudou a Volkspolizei. Postřetek z Čechy, 4 z nich padnou a do pekla jdou. Janata s Švédou, ale chyceni jsou. Se zlem a jeho sluhy odvahu mít. S cizími domácím zlým nepřítelem se být. Za národ svobodu položit život a nemít strach. Ten, kdo zabije vraha, tak není vrah. V západním Berlíně probít se skrz povedlo se jen třem. Josefu a Ctiradovi s Milanem. Druhové jejich vláčení špínou popravení jsou. Mámu jim na pankráci zabijou. Bojovat se zlem a jeho sluhy odvahu mít. S cizími domácím zlým nepřítelem se být. Za národ svobodu položit život a nemít strach. Ten, kdo zabije vraha, tak není vrah. Nesklonit hlavu, servat se zlem, tak za to vám dík.
kytici růží dámám na pomník. Kdyby tak jako vy každý z nás sám tolik odvahy měl, 40 let národ trpět nemusel. Bojovat se zlem a jeho sluhy odvahu mít, s cizími domácím zlým nepřítelem se být, za národ svobodu položit život a nemít strach. Ten, kdo zabije vraha, tak není vrah.